Akce určená výhradně ženám se nesla v duchu vidět a zažít. Přednášela svěřenkyně trenéra Vladimíra Pajče Nikola Vajterová. Nikola je mistryně světa v bikini fitness, mistryně Evropy v bikini fitness, vítězka Arnold Classic USA v bikini fitness, absolutní vítězka Arnold Classic Madrid Europe a v současné době vlastně jedna slovensko-česká nejlepší bikini profesionálka, která se v tomto sportu u nás nachází. Seminář měl dvě části. První teoretická bořila mýty o stravovacích návycích. Baby jsou super, velmi veľa z nich jsou pretekárky na amatérskej scéně, které chcú pretekať alebo už majú za sebou nějaké prvé výsledky, prvé súťaže, takže bolo to orientované možno trošku viac pre nich, ten seminář čo toho súťaženia týka, ale boli tam aj dievčatá a ženy, ktoré cvičia sami pre seba a vyzerajú super, takže dúfam, že som im pomohla a otvorila trošku oči v niektorých mýtoch, ktoré o tom cvičení sú. Při praktických ukázkách se zapotila především Nikola. Předvedla správné provedení cviků i možné chyby. Prezentováno bylo jak cvičení na doma, tak v posilovně. Děvčata robí chybu, že si dají třeba velmi vysoko tu nohu a potom ti kolena strašně trpí. Ideme si poukazovat také velmi dobré vychytávkové cviky na nejproblematickější ženské partie, teda zadok, brůško a povedat si něco o tom, ako se správně cvičí a aby to malo celý efekt. Tváře účastnic odrážely pohodovou atmosféru celého odpoledne. Aby ne, příležitost promluvit si s mistryní světa se nenaskytne každý den. Seminář byl perfektní, byla hrozně příjemná atmosféra, dozvěděli jsme se nové informace jak o vyloženě dietě, tak i o té přípravě, o tréninzích, o stravě celkově, různé zážitky ze soutěži, bylo to moc fajn. Nikče nám toho řekla hodně, vlastně i o té stravě, co jsem třeba ani nevěděla, takže já si myslím, že i pro člověka, který cvičí jenom pro sebe, že vlastně i to tady nějaký paní jsou, tak si myslím, že bylo skvělý. Nikola Vajterová jezdí do žďárského fitka pravidelně. Není tak vyloučeno, že se seminář bude opakovat. Obdobný projekt pro muže se zatím nechystá.